Takže čus Bambus, já vás vítám u tohoto prvního let's play ze hry Minecraftu a hned to vezmu z kraje. Takže nacházím se na serveru od mýho kámoše Alexe. Je to 7slotový server a s whitelistem, musíte si podat přihlášku, jestli jsem dostali. Hrajou tady asi 5 dní. No. Má to dobře zařízený, není to špatný server. Teď si právě ještě musím vykutat trošku dřízy, než půjdu ještě domů. Vám ukážu. Tak, se nacházím u hostyho baráku. Můj kámoš, to je jedno. Takový plesní barák hnusný. Tam, že to slyšíš a koukáš na to. Trávu ti to posekám. Je, ne, tady máš rezidenci. Nevadí. Jdeme ke mně do baráku. Kdybych nějaký menší lagy, tak se omlouvám. Nevím. Běžím do baráku. Dobrý. Co se to postavilo tak jakože, aby to bylo ve výšce. Tady to mám předtím. Hej, bránku. Musím sklidit tu marihuanu, nebo co to je. Jo, marihuana. Tak, baráček. Tak. Tady to, postupku. Jsou věřící, ne, kecám se randa. Tak, tady jsem si, takže tady nic není. Jo, abyste se nedivili, tak to brnko, to jsem dostal, když jsme byli na zabíjení draka. Jsme byli a tak jsem tam dostal brnko, takže jsem si ho potom takhle vyexpil, takže byste neříkali, že jsem nějak podváděl nebo něco. Chtěl jsem si tady dělat, vypálit si ten. A v dnešní díle jsem se chtěl vydat ještě do jeskyně, protože nemám skoro žádný ty moc jako železa a dalších potřebných surovin. Pak příště budu to trošku rozšiřovat tady. I dneska z zombík, tak jsem tady zadělal. Hajdil jeden. Tak. V blízké době jsem právě, že jak jsem tam byl toho kámoše baráku, tak s tím jsem chtěl natáčet, ale on šel asi spinkat, nebo já nevím, co šlo. Ten teplej. Ne, sranda. No a tak si s ním příště natočím nějaký LPčko, nevím, uvidí se. Tak, co tady máme? Dřevo. Mámu slyším, takže sem určitě přijde. Něco nám poví. Dalý den, nice. Jsem si koupil tady to dřevo na ty tyčky. Tak. Takhle. A udělám si krumpáč. Takhle. Dělej. Tak. S sebou melouny. Mám hlad jak pes. Dobrý, takhle. Tam sem a tak. Chtěl bych vydávat tak aspoň minimálně 2 let's playe do týdne. Beru týden jako prostě ne do všech dnů, ale prostě celý týden až od pondělí do neděle. A tady vás je. A teď asi menší lak. Jo, zombíci, pojďte do mě. Chtěl bych to točit tak 15 minut každý den let's play. A by to aspoň trošku bylo i srandovní a tak. Což nevím, jestli mi povede, ale dobrý. Au. Dobrý, dík, že jsi mi pomohl, creepře. Zombíci nemám moc rád, ale dobrý. Já už jsem tady byl jednou, ale jenom tady na kraji kousek, protože tam už bych bylo fakt dost. Že se nažeru, než tam půjdu. Ne, kostlivec, to nemám rád. S ním moc nekamarádím. Zkus mě střelit, hajzle. Mám ti plesku. Vypadni. Ti plesku, sedni si, dobrý čus. Takže ty melouny. Tak, jdem tam na ně. Oni to tam bylo hrozně moc. Jsem tady byl už a právě. No. Jo. Už tak vám dám do popisku videa ten jejich jakoby web, na který musíte vyplnit tu přihlášku a poslat to na e-mail. Ale teď se to jakože teprve rozjíždí, takže v blízké době se trošku zvednou sloty, tady fakt jenom 7, což je, jako je to málo, tak
dá se to. I ty třeba, co mají VIP, tak si můžou si, když se zakoupí, tak budou mít takový povolení, že i když tady je 7 slotů, takže se můžou se připojit, i když tady jako bude plno. Což si myslím, že je hodně dobrý. Vím, že mají VIPčka za 150, 79 a za 50, ale jsem se ptal toho Alexe, tak mi říkal, že ještě to bude poupravovat, protože v nějakým jakože VIPčku jsou moc, jakože nejsou moc dobrý ty výhody, no, takže to trošku ještě změní. Jinak v maximálním setě rezidence 40x40, což taky není moc, což mi taky celkem naštvalo, ale tak dá se to. Je tady přísný zákaz prostých slov, což teda na mě jakože, pro mě to není moc dobrý, ale tak nějak to přežiju. Jo, 3 creepři, tady to co je jako, chtěl bych jen bouchnout, au, prý krásně jsem to udělal, tak pojď kámo, skeleton, trošku aspoň vyexpím, na 5. Mám tam do popisku, jsme zabíjeli draka, tak kámoš ten Alex sestříhal takový menší videjko. No jako celkem zábavný, tak snad se vám to bude líbit. Jinak, tady vykopu, tady to železo, jenom jeden, co to je, to se mi musel kopat. Ještě další 2. Snad asi ještě v neděli, tady tu bych měl vydat ještě jeden let's play. Asi už s někým, protože jsem do teďka spravoval, aby mi to nahrávalo zvuk z toho Minecraftu i zvuk mě, takže jdeme na to. Jsem na pochodně, tak já si vezmu na místo melonu, ne, to je zombík, tady to samý zombík, nebo ten creeper. Zase další, může tady železo, slyším zádech zombíka, kde je. Tady, ty jdeš po mně po hlavě, ti dám facku. Táhni, zombie nějaký blbý. Rozsvěť mě, nevidím na to. Taky slepej, co je? Co slyším? To je ten malý, ty vole, to by byla facku. Tak creeper zase, vole. Už ti plesknu, umři. Dobrý, zdar. Tak dokopu si konečně už to železo, nebo co bude? Na tom serveru ještě jsou takový, jakože obchody, že když třeba natěžíte zlato, že ho potom můžete prodávat a za ty prachy si můžete udělat tu resku. No. Můžete kupovat i prodávat. Tady už jsem byl, já tady už jsem byl. Kolik toho mám? 31. To by šlo už celkem. Co dáme nahoře? Tady se dá jít nebo? Vyskočím. A zase ten creeper. Jsou tady úplně všude. Jsem to zabíjí, dobrý. Skeleton, au, tak ten mě rozbije, já musím se rychle najíst. Nabij mi životy. Já zabiju, hajzlo. Zkus mě zabít a dostaneš. Dobrý. Máš štěstí. To úplně nesnažím, když mě zabije, když mám takhle málo těch HPček. A tak to. Zatím se mi to ještě nestalo, tak dobrý. Tak jdeme dál, jestli tady to nekončí. Joj, tady to, no, pěkně. Tady jsou dobrý doly. Tady dosvítím na to. Jo, jinak tady na serveru teďka, myslím, že i Mike Tom a Kubajsku, to jsou moderátoři. To znamená, že se starají o ten server, aby tady byl pořádek, lidi nenadávali a tak. Sice jsem je ze začátku neměl vol blbě, ale tak jsem s nimi volal a jsou v pohodě lidi. Všem, kromě mě a gostům tady, no všem ne, ale tak spíš tady lidem nad 18 let, až se nejvíce tady někomu 35 nebo kolik, já nevím. Takže jakože chování není tady špatný. No. Tak. Při tím díle se možná vydám na nějaký diamanty, ale to pro někam jinam než tady, protože tady podle mě diamanty nenajdu.
uhlí, to se mi celkem hodí, to se taky dá dobře prodávat. On potom ještě ukáže, až to dokopu, tak on ukáže potom spawn, jak vypadá, není to špatná. Je to dost propracované, jakože fakt dost pěkně. Dokopu tady to poslední a kašlu na to. Tak. Takže v příštím díle bychom mohli stavět kus baráku, protože fakt říkám, tady hraju vlastně jenom 5 dní a mám jenom prostě takový malinký základní baráček. Takže budeme postavit barák a budeme, tam se vidím dobře, stavit barák a asi se vydáme, když teda s někým budu točit s nějakým kamarádem, tak bychom mohli se vydat do nějaké jeskyně pro nějaký diamanty nebo něco, aspoň zlato, nebo aspoň že něco. Tak já teďka najdu až nahoru, dám si home. Jsem doma, tak musím taky poupravit tady to potom. Svědám ještě i lopatku, ať mám. Tak, takhle. Tak rozbiju tady ty blbosti, dám sem potom kameny. Tak, kámen tadyhle. To mám rozbitý, že jo? Vím, to zadělám, a teď naleze nikdo. Tak. Nejsem žádný profesionál, nějaký let's play, tak jsem jakože, dřív jsem jakože zkoušel točit, ale nějak mě to nebavilo. No a teď mě to nějak chytlo, tak třeba budu pokračovat nebo skončím, ale spíš si myslím, že budu pokračovat, protože mě to fakt jakože teďka baví a nechci si tím teď skončit, uvidíme, jak to dopadne. Tak, ne, takhle, dobrý. Teď jsem si vzpomněl, že bych ještě mohl jít sklidit ven. Počkej, dej mi ještě dřevo nějaký. Tak, ale to mi nestačí. A nemám dřevo. Co tady? Není to okopávátko, nemám. Tak to já nemůžu. Tak. Dělám si okopávátko dřevěný a... Já jsem si udělal sekiru, já jsem blbej. Ne. Třeba 2. A půjdeme na to. Teď tam udělám znova. Proč to zavírám, nechám otevřené. To sklidím. Jsem tady takhle malinký, ale tak... To se třeba příště zvětším, nevím, ještě uvidím, jestli to promyslím trošku. Tady ten díl je také jenom vítací, nebo aby jste věděli, že začínám. Jsem stejnou zahradu. Tak. Teď taky to chtěl trošku možná. Já jdu ještě ven. Sekírku jsem dřevěnou sice, tak to je jedno. Dám tam tu břízovou zeď, protože bych to neměl aspoň ve stejném stylu, než bych tam měl hlína nějaký dřevo. Tak. Jo, pak jsem ještě chtěl, že mě napadlo, že jak bych takhle třeba někdy točil s nějakým kámošem, tak bych jednou za týden z těch 2 let's playů, nebo nevím, uvidíme, třeba bylo jich třeba i víc, že bych prostě sestříhal ty hlášky a jako ty nejvtipnější, no a pak bych dal na YouTube. Třeba jednou do týdne, třeba jednou do 14 dní, třeba nebudou nějaký vyhlášky ani tak vtipný, tak se ještě uvidí. Tak ty kameny jsem chtěl vlastně dodělat tamto, takže si dělám tak. 20, to by šlo. Se mi to možná slaglo trošku. Tady dokopu. Tak, ať to mám stejný. Tak, zase ten skeleton, ten mi sere. Co je ty kriple? Si nemáš řebíky ve sprejk, se ke mně nechoď. Co to je 2 z řebík? No jak to, že to spadlo? Já jsem to vlastně schodil. Dobrý. Tak, teď jsem si chtěl dodělat, co jsem tady pál ty kameny, jo, to bylo tady to.
To mám 17 kamenů, což jde. Dám si tady taky tu cestičku, bych to měl. Sem kámen ještě. Tady kámen. Tak, ještě sem. Takhle. A tak. To by se měl. Aspoň cestičku. Tohle už trošku poupravím, dám ji někam jinam. Louč bych si taky mohl udělat, jestli ještě mám nějaký dřevo, mám trošku takhle, takže to by šlo, dám to sem a tak. Tak, 16 loučí. Ještě půl prodat to dřevo, teda dřevo, to uhlí. Tak, tam tady vchod do té jeskyně. Ještě bych si mohl udělat, kouknu do té krabice, jestli mám kameny. Tak, kameny nemám. Jenom zdi. Tak, kouknu tady, jestli mám. Jo, tady mám stack, takže dobrý. Dělám si schody. Tady na to tu. Sať mi stačí 8, vidíme. Tak. Jo. No, to nemám rád. Už mi něco nevychází. Tak. Nevychází mi to, dobrý. Takže jdu home. Dělám si jich víc. Dělám si jich aspoň 10. Ne, 12. To už by mi mělo stačit. Uvidíme. 12 schodů to jo, to už by fakt mělo stačit. Teďka až to dodělám, tak půjdu na ten spawn prodat ty věci. Co to bylo? Co to je? Au, co to, au, ne, neumřu, no takže umřu, nevadí, vůbec nevím, co to bylo, schořel mi půlka baráku, co to bylo, tak to jsem trošku nepochopil, asi si rovně neuhodil blesk, ale nevím, mi přijde blbost, vyhoří mi barák, dobrý, tak to jsem trošku nečekal, nevadí. To uhasím. Ne. Tady celý schoří. Nevím, jestli to bylo kvůli tomu, že byl blesk, nebo že by či co. No. Tak to ani takový problém není, to se dá uhasit, ale postavit, to je v pohodě. A zase hořím, au. Ne, nehoř. Au. Ne. Uhořím zase. Dobrý. Tak to jsem nepochopil, když skoří tady ta blbost. Uhasím. Tady to rozbiju. Tak to jsem trošku nečekal. Dobrý. Tady mi to chytlo úplně celý. To mi je jedno, to třeba schoří, to jsou ty stromy. Kamery schořet nemůžou. Takže dobrý. Tady to rozbiju ještě. Tak. Mi to hoří, jak to nevím. Dobrý, to se dostaví. Tak, teď to je počkat. Tak. Tak to jsem fakt nečekal, no. Prostě nemám tady to, takže si musím někde jít natěžit. Mám sekírku tady nemám. Ani si vydat nemůžu, takže to udělám tou dřevěnou. Tak, rychle na to. Tady skeleton, skeleton. Nech mě bejt. Nech mě bejt. Hej, povídám ti, nech mě bejt. Zkusíš na mě šáhnout. On děláš prskaš nějaký hovna. Mě nezajímá. Dobrý. Teď to tam opravím a to snad dobrý. Hej, nebudeš tady na mě prskat, už na to je vlítnu, už mi sereš. Charaš jeden hajzla. Tak. Takhle. Natěžím a jdu home. Tak. Teďka tady dělám tohle. Běž někam, nebo dělám facku.
Že dlouho mě provokuj. Dostaneš takovou bombu, že si sedneš. Tak, ještě tadyhle to. Ne, co dělám? 20 stačí to. Seber to. Tak. Už mám zpátky. Pecka. Můžeš jít do prdele? Dělám facku. Demantinen. Nemám ho rád. Zkusem ještě jednou přidostaneš. Tak. Tohle jsem tady dal vlastně blbě. Jste připravený, ten diamantový menton stejně zase přijde, já ho znám. Ničeho škodit nebude. Hej ty vole, už mě fakt napálím ti facku. Tak, takhle, teď bych tady nechám a jdu vám ukázat na spawn. Spawn, ukážu, jak to vypadá. Tady mám trošku větší lagy, nevadí. Můžete vidět Mike Toma, nečum. Dobrý, jdeme dál. Tady na tom spawn mám jakože fakt dobrý lagy a i ten Ghost mi to říkal, že to nevím proč, je to dost tady zalagovaný. Tak. Tady můžete vidět, teď to můžu prodávat. Myslím, že levým se to prodává. Jo. Tak to prodám víckrát. Teď si dám mítko money a vidíte, že mám 22 000. Já jsem asi 18 000. Tak, tady můžete si kouknout, a to ukážu. Má to se 3 schodí, můžete prodávat boty, prostě celý brnko, ze železa, nůžky, tady máte jídlo. No, jakože to jídlo se nějak nevyplácí prodávat, no nevím. Já jsem prodával, no to jako mrkev třeba jo, ale jsem prodal kuřata a nic moc mi to jakože extra nedalo. To radši to uhlí nebo něco jiného. No. Tak to je k spawnu, teď vám ještě ukážu. Tamhle kousek dál je tam taková, říkají tomu charitativní rozhledna. Jako to, že prostě tam přijdete a můžete si něco vzít a zase něco dát někomu jinému. A já tam sice dávám spíš fakt největší blbosti, co tady jsou, ale jakože v Minecraftu třeba to, že ty schnilý kůže a takový blbosti, nevím. Tak, vám to ukážu, máte prostě takhle 6 beden, takže ty věci jsem tady dával, nějaký rozbitý věci, takže nic moc extra tady není. No, takovou prostě něco není, ani vazík, ten by se nehodil k ničemu. Tak. Co tady je ten Mike Tom? Co čumíš? Nečum. Dej se prát, vole. Chceš se prát? No pojď ne. Na to nemáš. A mám na všechno, přeskočím. Jej, placáka, dobrý, nevadí, byla je doba. Se nevidím. Zase vidím creepera, ne, mám je rád, jdu domů. Omítko, home, tak. Takže jsem doma. Takže pro tento díl se s vámi loučím. Všechno vám dám do popisku videa a budu rád za každou podporu, no, když mě budete trošku aspoň sledovat. Tak čus.